Spravujú tady boty. Tož panu starostovi doneslo to, rozpojídané, špinavé, točné, aby si mohl zatančit na podpovědce. A co máš? Děcka nemá, vždyť jsem včera začal, radši si běžte na něco zahrát. Tož děcka, pojď.
večer. Já vás jménem obecního úřadu a zastupitelstva a všech orgánů, který zatím stojí, zdravím. Jsem nesmírně rád a musím poděkovat za pozvání na toto odpoledne, protože mě k tomu váže několik důvodů. Ten první je, že mám nesmírně rád tady tu drobotinu. Mám ji doma a vždycky se na ní těším. Když dojdu z práce, tak se vždycky mé ženy ptám, byl tu Vojtíšek? Byl hodný? Nebyl. Tak to je dobře, protože je živý. Ale tak, jak jsem řekl, že chci poděkovat za pozvání, tak chci poděkovat také těm, kteří tady tuto mládež k tomuto vedou a je tomu 30 let. Já se scházím jako se svým ročníkem, ne, 50, 60 a já nevím, a teď je další. Ale rozdíl je naprosto jasný. Protože ti 50 a 60 ti budou jenom stárnout. Ale táto podpověnka, ta nikdy nezestárne. Protože vždycky ti, kteří se něčemu naučí, kteří tomu najdou, tak přejdou do toho vyššího stupně. To není